Předloha na ovládání všechny základní funkce. Rozpětí dovolení 1500 km. Velmi výrazně akceleruje. A ty máš? Věc parádička, je to vlastně určitá elektronická simulace. Model se nám trošku kývá, je to dáno právě větrem. Ano. To sedl nám na dráhu, bylo trošku takové to lehce upadlo, ale... Takže když si na těchto pohledy, tak máte ten model podrží nám kinetické energie tak, aby vlastně v okamžiku dosedu na dráhu vlastně měl letoun minimální rychlost a přistání je vlastně definováno jako řízený pád nulový výšky. Krásné přistání opravdu, a nyní můžete vidět i vlastně využití z technických důvodů na řízení pilotovi, tak se z toho stává opravdu velice nebezpečná střela, která se svou energií blíží tělové kouli. Model Turboraven máme na dráze. Ještě drobné úpravy. Pomocník pilota si všiml zřejmě, že někde něco nebylo buď dovzeno nebo uchyceno správně. Ano, a start. Tohle byl opravdu brutálně dynamický start, model se nám zvedl asi po 3 metrech z dráhy. Tak, takže prosím hlavního střelmistra, aby se připravil a začneme mu ten start, přátelé, odpočítávat. Začneme od 5, takže já si dovolím začít, takže jedeme. 5, 4, 3, 2, 1, start! A všimněte si, to byla rána, sátelé, podělej se stopeň a všechny těly padají v zemi, jak vidíte, na panáci. Zatleskejte, to je opravdu nádherná věc, kterou nám tady tady na to. Navíc ještě
tomu letu, ten detail, jako ten model, tak jako ty kýve. A jde o to, že je to vlastně delta kýdlo, nemá to klasickou výškovku, takže vlastně naklánění vlastně směr tohoto letu. Má dvěrné postavení, kde se vnitř nadáváme. Nadáváme si několika kilometrů, tam se vnitř orientovat, kde vlastně daleko hledy, pomocí pomocníků na letu. Startuje opět opravdu naprosto realistický start, takový ten mírně těžkopádný, tak jak tyhle toho mi v té době lepší. Tohle je tutovčička, opravdu krásný táhlý boj, bude usilovětiští kroku. Jak prodívá? Na přistání. Ano, podvozek. Takže podrovnává, srovnává trajektorii letu ze středem do celé přistávací dráhy, vytrácí to bylo skoro prostě nádherně rozsedl. Přátelé, zatleskejme panu Francu Valinkerovi, který nás předvedl opravdu nádhernou ptát. Které tvoří předvedlou přípravu byly úspěšně zakončené. Nyní na model skutečná maketa, nebo maketa skutečného letu SAR 105, koruje na vzletové a přistávací dráze, tak, aby se nachystala na ukázkový let. Opět je viděné přední křídlové průzkumné kolo. Všimněte si, že jsou tam i velice výrazné startovací a teda hlavně přistávací reflektory, které nám nádherně svítí. Je to jedna z mnoha pomocných funkcí, které se používají těchto modelů. Tak hodá se nám hodinu. Jak svítí přistávací reflektory. No a podle všeho dochází k podrovnávání toho modelu, sladění samozřejmě směru letu podélně. Teď už vidíme i přece jenom takové klatky, které jsou vysunuté. Nádherné rozsednutí, přátelé, zatleskejme. Já si myslím, že toto ukázko si opravdu zaslouží váš poklad. Ano, přece jenom tento model má výrobku. Thank you.